miau, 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 miau. Ale máme jenom bombu! Violeta! Mátu už. Přeběh je za tím. Může jít dát hlavu, botama. Dobry. Pojď, hodíme tohle. Pojď, dead. Dobry. Nemám na B, ale. Potřebuji na B. A my nejsme in, ale. Jo. Kurma. Ke mně, pojď. Chceš jít ten loot, jo? To on měl full metal. U mě 500 metalu. Stav metalu. Ok. Tady. Nice. Is that? Komu my nemáme ten, vole, ale. Pet, no. Jsme dobře bavne. Poplavem to. Kurva, jsem Markoj. Violeta. No. Poplavem. To budem muset, pičo. To bude dobře odhoven. Tam. Okej. Stop pět. Jdi na mona, když se šláhaj. No, když pojď mi jich tarpem, pojď mi jich tarpem, pojď. Chceš jít tam, jo? Jo. Stav ze dřeva normálně. Za mnou jsou klíci někde. Jo. Píčo, nechte mě. Kurvy. Vyhlejte za mnou do týpce, bacha, záda. Dobrý. Dáš mě do držky, plus? Potřebuješ taky. Čurak, jo. Já to hodím pod nás. Kamu, my nejsem v zóně. A jo. Musíme jít. No, headshot jsem na, na tom naháji. Běž. Do! Kamu, co? Jebo, finišně. Ber všechno a jdem do piče. Běž, držím to. Nahaj. Dobrý, máme haj. No a co teď, vole, když nemáme pet? No nevím, právě co mám. Dostavíme se tam. Hej, rozbij to, co jsi vyšel z ní, dělejte! Kurva! Máme tu ten? Počkej. Já tam jdu už, jo? Já, teď mám si trochu. Postaví haj, odstaví na haj! Dobře, já jsem laser, jak jsi zmer. Musíš jít dopředu. Nemůžu, pojď low gram. Tak oni, jsem ho slej, vole. Oni mají papriky, boosta. Já vím, no, snažím se jít nějak. Jsem tebe. Běž. Baka, týpek, v boku. Chceš metal? Ještě ne. Pod náma. Kurva, někdo zastavil. Pojď. Pojď nahaj, proběhni, to probíhni. Chceme do tebe. Mám kde si metal, si chceš. Na. Chybu. Označil ho, popíš? Už jsme v zóně, jo? Jak vypadá haj? No, to napíš. On dropl. Je někdo na haji? No, je, nalevo! Krek. On je solo. Já vím. Bye. Dostal jsem ho druhý, jo. Jo, tam už je taky crack. Oba jsou crack, au. Počkej, jo, ne? Já nevím, co to děje, jako fajtí, že jo, nebo? Jo. Já jsem dead, to čoval. Dropni, jo. Dropni, vole. Já počuju bazooku, jo, teď nakřípnu. Já nemám volat. Tak stojí, jako. Nevím, něco. Jenom jedno mi stačí.
Já nemám meč, já nemám meč, ruce. Na, 80, víze mám, víze mám. Pojď dolů, musím jako... Stop! Refresh, ber. Manuál na tram, máš všechno. Tada! Au, kurva. Drobnu. Odhealovat, jo? Dobrý, já půjdu nahoru teda. Hážu. Pod nama. Já jsem od sraček, jo? Jsem dead. Takže jedna V2 seš, jo? Ne, počkej, já taky žiju, jedna V1 seš. Ne. Jebe! Co měl? On měl taky vele, že jo? Kamo, my jsme nejlepší, kamo! Ježíš, já jsem takový god s tou takou! Holy fuck!